Russia against Ukraine has been going on for months. Dámy a pánové, válka na Ukrajině pokračuje již několik měsíců a vysoké ceny za plyn jsou její součástí. Nebudeme tím ale zastrašeni. Nicméně situace není dobrá a podporujeme obránce Ukrajiny, ale podporujeme i Rusko tím, že od něj kupujeme plyn. Nemůžeme okamžitě přestat. Česká republika je závislá na ruském plynu. A to je samozřejmě velká chyba, ze které se musíme poučit. Naštěstí existuje na světě dost jiných zdrojů plynu a to je třeba skapalněný plyn, který je možné převážet po moři. Naše vláda může udělat mnoho, ale je jedna věc, kterou udělat nemůžeme. Nemůžeme pro Českou republiku zařídit, abychom měli moře. Musíme tento handicap překonat jinými způsoby. Naštěstí máme schopné společnosti, máme zde společný evropský trh a máme spolehlivé spojence a přátele. Odpovědnost za naše společnosti a energetické dodávky je samozřejmě velká. Státní společnost ČES se zde účastní úspěšného projektu, které může inspirovat další. Vláda může pomoci, ale vláda nikdy nemůže nahradit vynalézavost soukromých firem. A ta výhoda otevřeného, propojeného směra světa nám pomohla překonat ty zeměpisné nevýhody České republiky. A díky tomu překonáme tuto krizi. Budeme do Evropy přivážet více plynu a cena se opět sníží. Tento terminál je skvělý příklad spolupráce. Je umístěn zde u holandského pobřeží. Využívají ho tři společnosti, holandský Shell, francouzská Engie a česká společnost ČES. A plyn půjde přes Německo. První dodávky přijdou ze Spojených států. Chtěl bych poděkovat našim přátelům, kteří tento úspěch umožnili, zástupci Nizozemska, Německa, zástupci holandských firem, kteří tak rychle otevřeli tento terminál. A otevření tohoto terminálu je historický moment pro Českou republiku. Trvalo nám dlouho, než jsme získali energetickou nezávislost na Rusku. Tento terminál představuje zhruba třetinovou spotřebu v průběhu dalších 5 let. My samozřejmě hledáme další zdroje, jednáme s dalšími firmami, hledáme další terminály, zvláště v Německu a v Polsku. Česká vláda také zavádí opatření, aby minimalizovala dopad války na naše domácnosti a podniky. A Evropská unie také hledá společná evropská řešení. Naše předsednictví nyní se snaží dosáhnout konsenzu. Zatím se členské státy snaží dohodnout a spolupracovat na těch zásadních věcech. A já jsem přesvědčen, že my toto potvrdíme i zítra na radě v Bruselu, která se bude týkat právě vysokých cen energií. Dámy a pánové, tato krize se netýká pouze plynu. Také činíme kroky, abychom rozšířili naše
jaderné zdroje co nejdříve, budeme podporovat bezemisní energetiku a budeme podporovat inovace a úspory. Míříme ke skutečné energetické nezávislosti a rychlé transformaci k udržitelnější ekonomice. Dnešek je důležitým krokem na této cestě do budoucna. Děkuji za pozornost.